tady zase máme videjko ohledně ochutnávek, na který se všichni těšíme, protože čekám, že všichni budeme krkat, teda my jen s Vendou. Já si myslím, že dobrý úvod. Čus, já jsem Tomáš Jurika, dneska je tady další ochutnávka s makinou. Čus. A po extrémně dlouhý době tyhle ty pitíčka tady mám třeba asi tak 3/4 roku. Tu máme další ochutnávku, ale nějakých těch pitíček, takže jak říkala Maki, dneska bude zase pořádný krkací díl. Ano, dneska tady máme taky 34 stupňů, je vedro hrozný, máme to od rána v lednici, je to krásně studený a těšíme se na to. A upřímně, asi jsem neměla z toho nikdy nic. Já taky ne, já to poslední dobou vydávám daleko víc často, třeba ty čupa čupsy. To je ledový, to je super. Máme tady lidi Chupa Chups pití a zároveň Mentos pití. Nikdy v životě jsem to neměl, nikdy v životě mě nenapadlo, že by Mentos nebo Chupa Chups dělalo pití, protože tady u tohle jedinýho... A to jsou žvíkačky, ne? Ne, Chupa Chups je právě řízátka a Mentosky jsou bonbony nebo teďka už i žvejkačky, že jo? To je jediný, co já pod tím jako znám. A ne, že by dělali i jako pití. Zároveň Chupa Chups máme extrémně různých druhů. Nečum na to, co jsme to dali jakože takhle, že jo, my z druhé strany nic nevidíme, co to je za příchuť, a že jsme si losovali. To dopadne blbě. No právě, stejně to ochutná všechno. Máme tady různých příchutí, je jich tady 2, 4, 6, 7 plus 3, takže 10 pití. Počítat ještě umí. Vidím to, že po 5 pitích Makina řekne, že už dál pít nebude, že bude přechlastaná jak hovado, no prostě znáte to. A pokud se vám bude rychle líbit, hoďte samozřejmě like, můžete nám napsat do komentářů, jaký další ochutnávky byste chtěli. Fakt dlouho tady žádný nebyly, na velikonoční valentýnský ochutnávky jsme se vykašlali, protože to víceméně bylo furt jeden na to samý. Furt sladký. Ale můžete nám samozřejmě hodit follow na náš Instagram, na můj nebo na Makiny, jo. Prostě hoďte to tam. Takže ty si chceš losovat. Ano. Takhle, já bych to dal nejdřív tím, že začneme tím Chupa Chupsem a Mentosky necháme ano. Později, takže Mentosky můžeš dát zatím stranou. Jedno z tohohle si vylosuj a až potom, co si vylosuješ, tak zjistíš, si můžeš podat, co to teda jako je, jo? Začnu od prostředka. Ok, to nezní špatně. Zero sugar. Vypadalo to nadějně, je to limetka s citronem. Jo, je to limetka a citron, která je bez cukru, takže to bude fakt jako lahůdka. Pojďme my obecně nemáme rádi pití bez cukru. Jo, to je nechutný. Voní to jak Sprite, klasický. Jenom takže, trochu. Takže to bude hodně jako zajímavý. Je to průhledný, jak Sprite. Co? Dobrý. Jak Sprite? Jo. Nebo 7-Up. A nejde to zase tak hrozný. Já jsem čekal, že jak tam jak je... 7-Up? Nebo Sprite? Jo, jedno ale z toho. Já jsem spíš jako, no takže to limitka se citronem tak jasný, ale spíš já jsem čekal, že to je zero sugar. Sugar? Sugar. Tak jsem čekal, že to bude hrozný, že to bude hrozně divně chutnat a nejdu zase tak špatný. Ale to není to. Ale to, hlavně to tam cítíte ten citron na tu limetku. A až později si cítím tu lehkou pachy toho. Takový ten odhlasek toho, jak to není ten cukr. Teď beru, nebo volím já, tady mi ty přijdou, že budou jedny a ty samý, těžko říct, ale beru tuhle. Zero sugar. Ok, jahodová. Nejsou všechny zero sugar? Ne, určitě nejsou. Je to jahodový, bez cukru taky, takže uvidíme, no. Ale hezky to voní. Jo, jahůdkově. To je vlastně bez barvy, nebo co? No jako lehce, tam možná růžová je, ale jako fakt... Lehce. Musíte vždycky ochutnat, ty kráso. Tak, jdem na to. My si neťukáme. Tohle to video je bez toho, abychom si ťukali. Já to bych zapomněl, kurňa. Ťukni to. Ne. Ťukni si. Jako špatný to není, ale není to, že bych to jako vypila jako u té limetky s tím citronem. Tady tam ta jahodová pachuť. Je lehonká, ale taková hodně umělá. No vadí mi tam právě to, jak je to zero. Mm. Tam je to hodně cítit. To je fakt nechutný. A jinak. Z té jsem si cinknul, dosáhnul jsem svého. Tak teďko vybírej ty, co to je? Mango. Mango. Tak jdem tu okoštit. Cítím už nějakou vůni. Ty se někoho ani nečuchneš. Ne, bylo to silný. Lehce nažloutlé. Lehonce. Někdy vždycky o to. Ještě sladký. Jo, no tak konečně aspoň, že to je to zero. Schválně. No hajzlu, já to chci cinknout. To není špatný. Hezky sladoučky to, jak tam ten cukr už je. To je dobrý, ale to jako není to špatný a když to jak mají na nádraží.
Jo. Jako cítíte tam hodně to mango, třeba nevím, pokud máte rádi mango, já mám rád třeba mangový džusy nebo takhle, tak to cítíte jako mango, jo, prostě je tam hezky cítit. Myslím si, že tohle ten asi ty potom vypiješ, jo, asi jo. Že to si asi dáš, teď jdu vybírat já. Fakt? Takže pojďme vzít tuto, strawberry and cream. Yeah. Ne, nějaký jako krémový. Já si vždycky představím, jak kdyby tam měli dát smetanu nebo něco takového. No takový. Tak to je jakože jahoda se smetanou. No to jo, ale jak to bude vypadat, víš? No jasně. Víš, jako vždycky, ale hodněkrát jsme měli i vlastně u těch... U těch čajů. Tak i když tam bylo to cream, tak jako by to tak nebylo, že to bylo jako krémovitý podle chuti, ale... Ale nebylo to jako, že si představíte, že tam je smetana. No bylo to fakt krémové. Je to takový... Proč to vypadá zakalené? Jak já nevím, co to vypadá. A to si myslím, že to by asi nepojede. Ale tam pardon. Tam jak mlíko. Pardon, vypadá to fakt divně. Takový skvašený jahodový mlíko. Kurňa! Máš smůlu. Tak jo. Tohle radši si jenom cucnu. Ta smetana tam není nějak extra dobrá. Vidíte to sami. Já rovný mlíko mám ráda, ale tohle... Vadí mi tam ta smetana, je v úzovkách, nebo ten krém, nebo co to jako má být, ale mě spíš i odrazuje. Mě vždycky spíš jako na, i ten smrad. Ta barva. Mě by spíš zajímalo vždycky, koho to jako napadne. Jo, no, ty příchutě, ale poslední dobou mi přijde, že dělají hrozně moc těch něco krém. Si vím, že jsme měli doktora Pepra s tím krémem taky. Cream soda a takovýhle různě prostě jsou, já nevím, proč to dělají. Melon and cream. To je zelený melon. S krémem. Jako, jak to říct, jo, není to klasický červený, je to ten... Ten zelený, no. Zelený. Takže zelený melon. Zelený u nás se moc jako ani neprodává, u nás máme klasický žlutej medovej a nebo takový ten oranžovej. Ten nevím, jak se jmenuje jinak. Zase a to bílý. Ten zelený jako moc ne to, takže ani upřímně nevím, jak... Moc si to nedávej. Chutná, když tak to vypiješ. Ne, stačí, že by ti to chutnalo. Teď jako takhle podle chuti to chutnalo jako ty melounový žvejkačky. Okej. Okay. Ve tvaru melounů. Jo, fakt, že jo. Úplně ta melounová žvejka, úplně totál. Tak jo, cinkala jsem ti, takže už dobré. Tady mi to až tak nevadí, upřímně. Cítím tu melounovou žvejkačku, takže mi to nevadí. Taky, ale cítím tam i to krémovost. Taky to tam cítím, ale... Není to tak jako u té jahody. Není to tak hrozný. Jo, jo. Poslední dva čupa čupsy. Jeden bude Maki, jeden bude můj. No. Vem si růžovej. Bral si furt růžový, tak jsem růžovej. Grep. Malina and cream. Takže Maki má malinu s krémem, takže já si beru hezky to grep. Já jsem se toho trošičku nebál, že to... To je víno, ne? No, grep. Dobrý. Jo, ty jsi myslel jako grapefruit, no tak to je zase něco jiného. To ti bude asi chutnat. Já mám ráda víno, vím, no. Jako věci z vína. Oh, hezky fialová. Obecně jako víno. Víno sice vendají. Ale jako vína, třeba z různý minerálky a takhle, tak to mám ráda. To mě moc nejede. To už mám ráda. Cinká už sama. Fuj. To... Ježíš, to zajímavé. Oni hodně teda přeparfémovaný. Venda ani nečuchá. Já jsem čuchal předtím, ale není to tak hrozný. Jako minerálky grepový, nebo vínový, nesnáším. A k něčemu bych to přirovnala, nějakou podobnou chuť jsem už někdy měla. Někde v něčem. Není to hrozný, je to dobrý. Ale nevím v čem, ale někde už něco, jestli třeba na poutích nebo něco takovýho. Nicméně musím říct zatím všechny, mi přijde takový lehce osvěžující, teda pokud nemáme v potaz ty krémový, ty ne. Ale jinak všechny jsou taky jako osvěžující, což je fajn. Hezky to voní. No tak to je, proč tu má zas tu bílou barvu? To úplně odradí, co? Jo, když to vidíš, tak pardon. Ale fakt to vypadá divně. Vypadá to divně, hele. Kazíš tradici, tak jdem. Chuj, smrdí to. Předtím to hezky vonilo a pak jsem zde cítila smrad. Jak malinovka, s něčím, lehce.
To není to tak hrozný. Není to tak hrozný, ale... Víš, do začátku tam cítím tu malinu, pak já ucítím tu mlíko, nebo co to je, jo. No prostě to... A je to samý s tou chutí, je v době, a pak úplně cítíte ten odsásek toho mlíka. Já mlíko teda zbožňuju, jo, ale tady to moc dobrý teda není. Já nevím, proč tím furt to dávit dohromady. Nicméně teď tu máme mentosy a myslím si, že u tohohle to je asi více méně jedno, jaký si vezmeme jako... Modrou dáme jako poslední. První, ano, to je citron? Citron. Ne, lemon mint, pak je tady apple soda kick, to bude asi tobě chutnat, a pak je tady fruity mix, což vypadá, že to bude asi nějaký jahodový, malinový něco, takže co chceš první? Asi chce se první boblík. Dobře, jdem vyzkoušet teda tu jahodovej mix, nebo spíš to bude mix jako různých plodin, uvidíme. Lehce narůžovělé, dobře. Já bych se strašně bála, že tam cítíte ty mentosky. To bylo zajímavý náhodou. Teda má to úplně jinou chuť, úplně jinou chuť. Než mentosky? To logicky, ale ne, úplně jako jinou chuť než tyhle ty pití. Není to dobrý. To nemá bublinky? Zjevně ne, ale dobrý to teda není. Aha, non-sparkling drink. Dobrý no, tak toto je bez bublinek, prosím, jo? A hlavně, že tam je apple soda kick. No. Toto jsou bez bublinek pití. Já nechápu, možná za boha... Možná s bublinkama by to chutnalo. No to určitě, já za boha nikdy nepochopím člověka, koho napadlo, budem to dávat bez bublinek, bude to chutnat líp. No ale ne. Promiň, bublinky, jak jsme ochutnávali, ježišmarja, co to bylo? Vůbec už nevím. Pitíčka. Jo, ty Caprisone. Caprisone, jak jsme tam pak měli s bublinkama, ty byly hnusný. To byly hnus, to bylo je pravda. To je jako kdybyste dali juice s bublinkama. Jo, tak pojďme zkusit schválně ten apple soda, jablíčkovej. Schválně, jestli to bude trošku lepší, ale bojím se, že nebude, protože jak tam prostě chybějí ty bublinky. Vůbec to nějak nevoní. To je dusný. Tohle mi přijde trošku lepší, ale necítím tam to jabko. Ale přijde mi to lepší. Tak to je tohle hnus. Já bych řekla, že tohle taky poletí jako do odpadu. To je na to, že mi to tady jako asi už nějakou dobu jako doma sedí, tak jsem jako myslel, že to bude v pohodě. A ne, že jako to bude takovýhle. Poslední, jo. Lemon, co to je? Lemon co? And mint. To by nás mělo asi nejspíš osvěžit v tomhletom horku. Já musel. Tak tohle je hnus. Já to nechci ani polikat. Co to je? Pozor, a tady je dokonce napsáno. With jelly bites, shake it. Ty na spodku, že tam máš mít, víš, jak jsou taky ty pití aloe vera a takhle. No. Takže tam máš takový ty kousky toho aloe vera. To mi nikdy nechutnalo. No mě taky ne. Tak v tomhle tom prý máš kousky želé, že to máš přeto, dokonce i v těch jiných máš mít kousky želé. Schválně, dej to až dolů. Fakt tam jsou? Jsou tam ty kousky želé, nevím jestli to tam vidíte, ale jsou tam. Ochutnej jednu. Proč já? Já to nechci pít, tohle zrovna bylo to nejhnusnější, co bylo. Tak kterou chceš ještě? Žádnou. Tak se to vylije. Mně to nechutná. A ještě tak jablko, to nebylo tak hrozné. Ne, to bylo právě nechutný, tak dobře, tak poslední teda tohle, jo. Počkej, já to zamíchám. Hele, žele, rovnou. Pecka. Takže nemám to tam všechno aspoň a uvidíme. Dobré, uvidíme. Jak chci dostat jenom to žele. To je želé, co dávají do bubble tea. Reálně to je to želé, co u Oxo tea. My s Makidou furt neustále zůstáváme u Oxo tea. A to je takový to želé, který si tam můžete tam dát. A to je ono. Akorát jsou to extrémně malinkatý kousky. Jdu to přesítovat, jdu sežrat to želé. Dobré, já myslím, že to je asi všechno z té ochutnávky. Jsem lehce zklamán. Z těch tří rozhodně, tam to nebylo až tak špatný. To i vypijem, tohle jde do odpadu. Dej si mango. No, to bylo dobrý. Já si dám, já nevím jaký. Máme tam zero a pak jediný to víno. To víno myslím, že bylo pro mě fajn, to si vezmu já. Zbytek půjde do koše. Doufám, že vám to líbilo, pokud hodíte like a uvidíme se, když tak příště u nějaký další ochutnávky. Nevím ještě u jaký, ale něco zkusíme vymyslet. Tak zatím, čus. Čus.